Co všechno v dnešním díle uvidíte? Nasť. Já jdu po těch pavouci. Vát, já jsem ho bucho a jemu to nic neurobilo. A jak si vyletěl, oh. Tak měl vidět. Však já jsem to viděl, můžu dostavit 3 HPčka. Fát. Tak čau, tady tady je Michal a Zekir. Čus. A vítám vás u dalšího survivalu. A co dnešní díl budeme dělat? Tak budeme se levelit. Zase? Naposled jsme se levelili, kdy to bylo? Jak, ke konci prázdně 2015? No, já pokud se něco pokazí, máte v rohu videa Zekir už pohled, což je oproti minulé změna. Tak je, či já si pouštím stopky, dneska máme pořád neděli, 19. února, teďka je 4:15 odpoledne, tak stopky běží, před chvilkou jsme natočili tu parkour mapu. No, ta, která se jmenovala Classic Parkour. Se mi to zase zaplo, to Ghost. Tak to nikdy. Jsem, jsem to vypnul. Tak taky můžeme jít na to. Akorát žádný, myslím, není náhodou den. Ale, já nevím, budeme to dělat pomocí timeset. Okej, ano, ty rozapadá to. Měsíc právě. Zapadá, čili za chvilku noc skončí, tak. Tak ty to víš, tak budeš mi v příkazech, jo? 14 tisíc, hej, stačí. A já vidím pavuka, určitě pojmem, jak jsou. Jinak já jsem se malo zkoušel opravovat věci. Aha, to je ten no. Co to je? Ale železo dropl. Jaký jsi bral tam to železo? Trošku odbude server. Creeper, creeper. Není creeper. Není problém. Je zdrhaj. Se uhyňaš, hej? Tu máš. Loguje se server. No, trošku. A ty mějí na tým speaku. Došli do Židia. Cukriky došli. Jdou, no. A proč už kriky už nedáváme. Hej? A proč v tom koš se byl a štyrou mobou. No ty tam pohledá šel zombie. Nejprve skeleton, ty jsou. Ty těž neotravuje. Já tady zabijím na tebou ty zombíky, co jdou. Jinak já mám druhý. Ty mi to nevyžíraj, Kiwi. Já? Moje XP. Já se to nechám nastřílet. To jako je vodku. Každý tam vyžíráš ty. No tak a ty, co, jak vidím tank 300 HP, no tak to nemůžem. No, nebo vidím tank 480 HP z jesto jako, no, a to, prostě ho dám na ranu. No nevím, že to, že já jsem mu nastřelil 15, to už mě nezajímá. Tak ale, vtedy tam mě, taky tank jde 480 HP, no tak vystravím, ty ho dorazíš, no. Buch, ho dám na ranu z jesto jako. Zombík, Zekir, ve zlatým. Tak ho kradni. Točíš teda? Ne, však všetci po mne jdu. Po tobě? Hej. Ty vole. Tak ale... ticho, najme preč. Dropl mě čas plejtu. Však... choď hek? Čo si? Tady ještě nic, ne? Kde je pavouk? Všetci po mne jdu, všetci, už jich cicím. Už jich cicím. To já se musím dojíst. Zomri. Zomri. Ty a... jed! Díky bohu za 1.9 a rychlý healování. Jo, šmejde. Pojď. Jed! Píšeš. Nemáme zájem. O co nemáš zájem? Jau? Já ne, já nemám zájem o creepera. Ale já ho vypušnu na lak. Já mám vlastně taky luk. Pojďte sami, šmejdi. Tak. Takový změn oproti minule. Minule toho dobu už by jsem byl mrtvej. Po tolika útocích. Creeper hodoval na dvě rány. Jo, tak, s tím lukem. Já s mečem. Tu máš, jo. Tak pojď sem, chlapče. Aha. Sniper duel. A
kde jsi? Kde jdeš? Ty jsi mě taky ztratil. Oh! Uvítací výbor, přišel ho traja zombíci. Čo, exekucia alebo čo? Nemáme zájem. Exekucia. Aaaa, penetratia. Gorvoty, nejak hoříš. Aha, ty jsi tak... Záchranová četa, záchranová četa. Toho zombíka spamujem. S tím mečem, mu nic neuberám. Tak jde po tobě zombík. Zezadu. Kde? Tu. Nemáme zájem. Tak si vyžer expy. Ty mě zase užíráš krivotko, to je jedno. Já můžem. Nemůžeš. Já můžem, já mám na to nárok. Nemáš. Já nemůžem, že... Za to nemůžem, že... Z jestrojko dávám tanky na ranu z... 480 damage, no. Já mám přebíjíš 5 vteřin. Ne. Jo. Já také nerobím. Ty jdi pryč se tam je. Ale... To je zaky... Tu aha. No, se s nimi pohraj. 4 creepy. Na tady mám creepera a toho novýho moba. Takovýho hnědýho. Co pokakal? Hm. Aha, po tobě je taky ten novej. A skeleton dozad. A creeper. Creeper se tady najednou zjevil. Au. Nemáme zájem. Ty skeletoni jsou tak otravný. Tak. Napapáme a jdeme do pavučíku. Jeden, druhý. Tak, a co bych nemusel sprintovat? Ty dostaneš 360. Další 360 a ještě jednu dostaneš 360. Au, šmejde. Díky. Vidíš, to je ten nový jediný mob. No já jsem ji zabil. Oh. Čo, si ho buchnu? Zombík ti jde dozad. Ty vole. Ten skeleton střelil toho creepera na mě. A to je boucho. To jsem slyšel až sem. Hen. Jdu ti pomoct. Po mně. No, hoď ho na mě. Sorry, no tak. Nemáš tam stát. Kolik máš žlového? 11 a neměl jsem nic, jak jsem se upravoval ty věci. Co to neuhyňaj, hej laskavá? Dostaneš jednu, tu druhou a ne. No ty si stěžuj, po mě tady jde pavouk. No je zakyr. Asi nějaký starý creeper tady. To je díra. Ty. No tak toho si dáš. Podívej. Ještě aby ne. Zekir. Nějaký starý creeper ještě z toho prvního. Au. Já jsem se zapad. Je to můj creeper. Pej. Vzpomínky, pamatuješ? První level lidi, jak se s... Jak utop se. Rage. Zase vyžírá kill. XP máš ty. No a co? No vyžíral jsem ten kill, ten byl můj. Já jsem u hra strafil s mečem po hlavě. Potom jsem ho trafil ještě i u killrou. No, já dvakrát mečem. Ale Enderman na kopci. To mě nech. Ok. Šmejde. Zapálit. Pojď sem. Sekirku na tebe. Tak sekirka je ještě lepší než meč. Navíc já mám ohnivý meč, takže to by nešlo. Tak já mám 9,5 attack damage, takže to je jedno. A nemáš tam ten oheň. Já mám ten oheň, což by ho jakoby zrušilo. To je Endermana. Ty vole. No, já jsem od zombíka nejde 20 bloků a oni stejně zapálí. Nebouchneš? Tak prej jo. Ale však mě otravuješ. Tak. Tak je? No. Pomalu, ale jistě vychází slunce, já nevím, kde jsi. Kde jsi? No, chodě po sebe. Po něm choď. Jau. Co ty chceš? Bum. Co to skeletoni nás zájem zabili?
Vyhý. Já díky. Není problém. Počkej. Tu mám jsme sniper duel. Už? Tak. Já nemám enchantovaný brnění jako ty. Mám jedno. No a co? To přes point. No to největší. To co pobírá nejvíc damage. Nebo na tom protection 3. No. Tak tebe vyřadím. Jaký? Můžu k tebe portnout? Ne, já tu mám moje killy. Jdi pryč. Já, je to sem. Co to po mě vrčíš, jak zomře ty? Zase. Ká, XP moje. Jsi se měl portovat. Ale tak jsi mám pocit, jakrát schodil, pamatuješ tu? Na levo. Tady jsi to myslím tenkrát schodil za kill, pojď. Podívat. Jdeme do dědiny. Máš dědinu? No, ať vidím. To jsme jistou už našli. Ještě je to blízko. Jo, tady jsem si myslím tenkrát se sportnul sem. Ne, co jsme tenkrát běželi za kill. To byla první, co jsme běželi přece. To je to malé, no. A já sám jdu podívat. Víš, dobrý nápad. Pamatuješ? Jo. Tak ok. A tam je ta studna. Pryč, satane. To si pamatuju, tu studnu. Vyčerkujeme jich, nejde nevím čo. Tenkrát se vyčerkoval. Kolik jich tu je? To je nějaký, oh, wheat, to by se dalo. Hele, rozjet nějakou obrovskou wheat farmu. Ale pojď zakyneš ty vesnice, já tě tady nevybraždí. Pojď pryč. Tak to můj bo jeden se mi zdá. Aha. Já se tady postaram o ty pavouky. Hádám, nemáš nervy, Enderman, že tu zabíjám. Enderperu si mi nedal, čo? Je tam se taky nedal. No a to čo bolo, hej, to lagy tam úplne. Na tom ešte aj knockback, on stojí pri mne, keď trafím a obuchne, potom odletí. Kam si zase zmizel? Ale Vičko. Preč? Vičko, poď sem. Ó, tak to dobře odlítla. Tak. Au. Je, choď preč. Ty vole, skvěte mi tady krouti. Skoro to se mě tady utáčí normálně. Tak. Mířím po více a trefím skeleta, dobré. Je, ok. Tři creepři a kaktus. Ty sobě, ale to je se zděme, jak to k sobě pasuje. To je názov. Tři creepři a kaktus. Aha, traja to ty mutanti tu na... Zdechnutí. No ty traja zombici, no ty navi zombici. Jo. No pojďte, no. Máš... Jeden, druhý, hop. Hej, ale však ty lagy. Jsem, hop. Furt lagy, ty si furt stěžeš nějaký lagy. No, mohl jsem. A? Nechoď ku mně. Chci tě mít hezky v záběru. Tak myslím, že míříš po mně. No, pak jsem si uvědomil, že no však jsem měřil. Au. Hele. A pojď. 360, motherfucker. Ha, tam je ta vesnice. Ty jsi tady, já jsem byl u té vesnice. Já jdem spamovat do ní. Spamujem. Spam klikání. No. A ty co chceš? Chci něco. Aha, železo tropou. Zombík.
Ano? A tady jsme našli, my jsme šli někde tam. Jak jsou ty sugar cane? Nevybuchuj! Bum. A vaše ten pavuk už má tu otravuje. No to je XPčko. Tak ty, teraz ty. Kolik už máš šáza? 22. Já 17, a kolik jsi měl? 15. Já jdu po těch pavouc. Ty řek... Vát, já jsem ho buchl a jemu to nic neurobilo. Ale jak směl, tě to měl vidět. Však já jsem to viděl, on mi dostali 3 HPčka. Shit. Obuch nemám prostě nič, mám ryky. Čo? Na čo? A to bylo pěkný. Hej, tam pavuk normálně, tu pocem, tě vyspamujem sadě. Nespamuj. Pak se ten server nemá seka. Uli, XPčko. Pocem. A Enderman ma zabije. Enderman ma zabije, pomoc. Zeky, zabil jsem ho. Mám perlu. Ty vole. Ne, no, já perlu. Mám jedno HPčko, po to ten důvod chce žere, díva. Tak já tě budu hlídat. Zombík jsem dá. Žit, pocem. Sniper. Tak. U toho pavouka jsem trefil, mířím na creeper a trefil pavouka. Pum. No, tak si buchni. Ani já to nemyslím. Moje XP. Pum. Ale za kýr moře. Za náma. Nemáme za něm. Přesně čeká, co zabiješ. A, sniper duel. Ani ne napol meč. Jo. Jo. Ne napol meč, no. Skeleton ne napol meč. Nechci ho vystřelit čipa. A bylo by to vtipně, kdyby měli meče. Pojď sem, ty shit. Šok, ty choď pryč. Beru na mnou. Čo furt chodí za mnou? Já furt od těba odbehnem, nech mám prostě klid. Já furt on supportně, choď pryč. Na HXPčko. Výhoda, o, výhoda OPčka. Kde pak seš? A tam lítaj šipy, tak tam seš. Počkaj, najprv Endermana se zbavím, potom se o těho v něm zvolím, hej. Hej, a zase přijde tu. Tak ti jdu pomoct, ne? Nepotřebujem. To vidím. No, měl ubrali dokopy 2 HPčka, ty těž tu čo chceš. Já jsem něco dostal, co jsem dostal? Hunker. Rakový. Hej, shodím do lávy. Do Kašle se chci natočit. Nie. Kde jsi? A tamhle jsi. Čo, počkej, pojď. No já tak oni jsou. Jo. I tu, bo. Ok, skvěle tam dozad. Ale nepomůžu ti, že prej si poradíš. Jak taký ješek. Au. Děvko. Máš tam Zekira. Taky rovnou víš zase čas. Díky. Ale to je pohoda, co? To je zapálit a ještě hang. Kam teď? No a něco ti jde dozad. Panenka. Hodně ošklivá panenka. Tak. Ale za kde 20. Už mám. Ah, pojď ještě tak pryč od té vesnice, ale tě fakt nevyhraš ty.
Neutečeš, neutečeš. Bacha, něco jdu za zeky. A divný vesničan ti jde dozad. Co to je? A další moře. Přede mnou. No, mrňavej. Tak je to? No. Udělal by se jim menší pomoc. Chci porad sám. Proč? Ty si hodlí teda. No a ty, pojď mě chod za mnou, please. Já ti na rozdíl od tebe aspoň pomáhám. Ne, já to nepotřebujem. Spadni. Hej, vážně. Tohle, to je mámo, tohle je pěkná hlubost. Kávu. Bacha nahoře. Choď pryč. Nechci. Co chceš? Tak čekaj na mě, ne? Ne. Jo? Ne. Jo? Ne. Jo? Ten malý žid. Hele, mrňavej, toho jsem snad ještě nikdy neviděl. Já nejde to hitnout ani. No to je jedno, zbrej, nepotřebuješ pomoct. Nic je dobré. Tak potom nebude, že to nejde hitnout. Nic je dobré. A, něco před tebou. Jo, dobře lituje to. Taky jde ti asi dozad creeper. Dobré, nejde. Creeper. A výbuch. Kam teď? Pekir. Ale co to je? Pekir, proč jsou tady ty kobly? Pekir. Já nevím, tak tam jsou. Tak se vám pojď podívat, ne? Jau. Má za to, že chodí za mnou. Ne, to mám za to, že ti občas pomáhám. Ale jsem na tebe hodný. Co to je? Hola! Beru. Tu vodu. Jau. Zničíme to? Počkej, ještě to možná bude druhá, čekej. Bacha, tu vole. To má za to. Au. To je debil. Tuhle tady je lava. Běž někam. Je to jedno. A kam máš po žižalkách?
Jo. Čau. Uj, to je jedno. To je jedno. Jo, to je zjedno. Ahoj. Tam leč. No, jdeme domů? Já nejde hitovat vůbec. Ježišmarja. A kam se zase zmizel, ty vole? Nemůžeš chodit prostě. Aha, tady jseš. Chuč. Ahoj. Tak vidíš, že ty šípy od nich tak jako odrážej. Taky ne. Ty jsi cheater. No ne, ty jsi cheater. Co nechodí za mnou chytřeč? Proč? Tak ať mám nějaký společný Bude. Záběr, ne? No už máme dost. Nemáme. Stačí na začátku a na konci. Ne. Co jsi dohraje skauta na King of the Hill? Čím se tady toho série jmenuje? Ne. No, vy si to přečteme za sebou. Pekir? No. Vychází slunce. Chceš to ukončit nebo jdeme ještě jedno kolo? No tak už můžeme jít směrem domů. A nevíš, kudy to je? Kudy? Ještě bohu na ten polizon. Jo, tam je ta vesnice. Hej. Já si myslím, že to bude lehce doleva, ne? Jau, tyhle. Já nemůžu hitnout, tam se mi hitne na pohodu. Proč to zabíjíš? Jaký jde? Nevím, on tak. Jen tak, jsem ten zabíjí kuře. Krásný kill na Spidera, vedem to na levo. Já na pravo. Dobré, máš kadu? Jedno. Já mám taky jednu, tak. Dobré. Tule. No, jsem to řekl, ať. Kdo zabije? Tak, taky já mám pocit, že to je teďka jako by tady tím směrem, jak běžíš, tak. Skoro to napravo. A creeper. Enderman, taky. Kde? Nevidím. Já jo. Ty
Ale musel bys do toho ještě debil. No, tamhle jsou dobré. Ty už nezabíjíš? Už nemám jedu. Tak si můžu říct, abych ti něco dal. A už jsem domů. Ty jo, mrňavý. A vůbec nejde hitovat. Hej, tak tady to byla dobrá scénka. Tak to jste to zakrytet, kdybyste to viděl. Hele, planiny, já už asi vím, kde jsme. No a já? Oni já vím to. Enterman, nalevo. Chceš si s ním pomoct? Berem skeleton. Čeká, si musím dojíst. Aha, já už no, a mě by se hodilo. Já myslím, že já potřebuješ pomoct. Být. Ber ty, já tady jsou dva. Tak a jsem. Dobré, jeden. Kde? Tady. Ber to, co je kolem mě. Dobré. Dvojtej výbuch Creepera. Já mám pocit, že to jsme si někdy přinesli ty první zvířata. Tak od toho jsem se mi přitáhl. Oh, savana, výborně. Jo, tam vidím ten sloupu dolů, tak... Já nemůžu už utíkat. Jaký potřebuji pomoct zprava? Trošku by som mal 27 levelov, ty vole. Ty jo, to je ja mám jedno HP. Tak zdrhej. Já se tady s ním poradím. Já chcem mnoho level. Já chcem trošičku level na 27 a jo, ak. Dobré, už není. Já potřebuji. Tak pojď domů, co ještě potřebujeme cestou domů. Už je to zombíka, nechaj o mě. Tak, tak, prosím 27. Ještě jeden. No. Skvěle to nasi, nech, vezmu já. Ty jsi to, co tě okay. Nezabije. Možná už jen po zombie, kaj. Počkej, aha, slepka tu je. No, konečně, už jdem domů. A čekaj na mě. Ty vole. Zase. Tak. Nice. Ani jeden hit. A mám 25. 27. A jde po mě skeleton. Zdrhej, zdrhej, zdrhej. No. Já se tě pokusím najít, ale nejde si. A tam asi. Nemůžem běhat. Zdrhej, nemůžem běhat. Já vím, kde si, já se tě pokusím jít pomoct. Prostě běž směrem domů. No, viděl jsem doma. Tak zase, ale. No, věď co? Ukončíme? Mhm. Tak půjdeš tak uklidit.
věci do skladu a... Tak, jídlo zbere. Tak, ještě. Takže kuře se můžu dát. No, stak písku, já jsem nabral stak písku někde. No a co to je tam? Ještě tam propojit oko z pavuka. Jo, vlastně druhá na kobli je plná. Mám 4 louky, ten spojím a mám skoro jeden celý nový. Máš nějaké louky? Jeden. Moje spojit. Máme nový luk, kam s ním? Užitečné? Jo. To už je třetí. Tohle... Počkej, ještě toto tam... Ale počkej, ty jsou... Dvě enderpearly. Tady jsou luky. Tak... Sem dám ještě tu chestplate, co mi dropla. Točné kosti, tohle. Tak... Vlna. Taky máme 7 vlny. No, ještě čo. Tak... To dám ještě sem. To jsem ještě. Tohle... Redstone. Chce pozřít do té trůhly, kde jsou vypálené věci. Počkej. Hledám se mi, kde jsou. Tady. Tu. A Ender Pearly kde? Užitečný? Počkej. Alebo užitečný asi, ne? Já nemám vůbec nějaký Ender Pearly. Já mám dvě teraz. To je tam asi sami. Přírodněný sapling. A zdal kuzičok užitečný. Jo, tak já tam dám tu třetí. A železo a redstone. Jednu železo mě dokonce dropnu. A tady jsou, užitečné tu. Stak. Tak já jsem ho dal tam na druhou stranu. Tak to ještě tak ještě přines. To mám pohromadě. No zakir, měl jsem stak chleba. Zůstal mě o 19. Já jsem opol ztratých. Peče se ještě. Strejkou. A ještě se peče železo. A kolko je tam na druhle. Trošku viac. A hoprek se podí do hopru. 5 stakov. Železa. Tak to ještě z toho minula, že jo? Tady to vždycky ještě jsem žádal přepálit tenhle ten písek. Vždycky jo, robím ty boty. Čeho? Ironu. Jo. Tak, já se mrknu, kolik máme na točíno. Tak já to nechám 200 taky rozrobené. Mhm. Zlato. Máme 37 minut, tak. Chceš to ukončit? No. Tak pojď tak nahoru. Kdybychom jsme končili tady, tak dneska to ukončíme tady. Sakra, sama minuta jedno. Co tam máš? Aha, zombíka. To mi trefíš asi. Ale jo, trefil. Nice. Pojď, ukončíme to. Nice. Jo, skeleton ještě. Že se to od něho odráží? Vidím to, no. Teď. Zase odrazuje. To moc stromy zavadzajú. No, to je jedno. Tak jo, děk mi to teda pro dnešek ukončíme. Děkuji vám hezky, ti doufám, že se vám udělali líbilo, pokud vám zapomeňte a pohodnotit. Rádi se vaši lonci přečteme a vlastně někdy u dalšího dílu. Ahoj. Čus.